Takže čau čau lidi, takže vzhledem k tomu, že jsme vám slíbili, že budou videa, tak prostě videa budou, ale tak za hodinu až dvě. Kámošovi se totiž furt vypíná počítač, má v prdeli mikrofon, tak mu to táta musí spravit, takže to bude tak dvě až jednu hodinu, ale hlavně musí uspávat jeho malýho bráchu, který mu jsou 2 roky. Takže doufám, že to všichni diváci pochopí a nevím ještě, co k tomu říct, tak čau a u dalšího videa. Ahoj!